Best Realistic Connected. Ahoj, chat, ahoj, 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 ahoj. No. Furt ne. Furt ten kašle. Tak. Takže to bychom měli. Toto. Kloset, zavřít. More, what? Plán letu. Tady. Yes. Ta. A půjdu na
Trojku tady. Tak. Pustím psa. Pejska nám pustím. No. Tak pojď. No pojď. On je okay. Je, všechno tady schrlím, pěť. Vydáku jedno. Chodící neštěstí tady. Tak. Fly? To můžeme zaměnit na soplý. Tak. No, tam už svítá, tak je to dobrý. To ať ti tak. Hop. Takže brzy, klapky 0, brzda aktivovaná, motor dole. Tak je to dobré. Tak. Zase to má jak v prdeli. Se trefím. Už podle poslepů skoro. Vechám rozsvíceno. Tady panel. Tady panel. Tady rozsvítíme. To poštelujeme tady. Hop. Až nahodíme. Okay. Říkám, až se to nehodí. Už to bude. Tak. Pumpu zapneme. Ještě jsem chtěl tady. Na Vegas. On. Ne, nedělej. Nedělej tlaky. A šest. Tak. Takže 330 vejška, když jsme takhle jako uděláme takhle rovnou. Jo, nazdar. 330. Jo, takhle.
do prípravy pauzy. Tak. To máme, to si vyplníme pak. Palivo. Teďka. Já se ještě si podívám. To souhlasí, to souhlasí. Souhlasí, to souhlasí, dobrý. Pardon. Tak kde pak tě máme, no? Což tady jde? Jsi tady. Nejsi tu. Nevidím tě. Kde jsi? Kde jsi? Celou noc. Nebudu to řešit. Je fuel 9731. Fuj, tady bylo. Jop. Tankováno. Ruska, ty jo, čest. Tak, to by bylo. Zavoláme si tu mršku. Kobot. Jo, a Pepo letí, jo. Až sem dorazí, no, chlapec. Takže Kobot je tady. Dáme se, musím otevřít. Kolik je pasažérů? To 71. To 71. A start. Čteme si tady na ligráfe vše. Lát. Ale to ráda. To je umluvám, to teď kašel. Musím si něco dělat, fuck it. Krásně. Ale. Tak. Jsme řekli 29, co? 29. Na stropsu, tu. 29. Dvěstěosmdesát šest. 109. Má 70. To tak, je to tak. Koukali jsme na tu Rusku. Takže sít. Najdeme tady Ruska. Tady. No, tak zapletíme. Odsud krásně takhle. Naga.
29, jo. 11 nebo 29, OK. Dobře. Je to náhra. Tady se taky připravíme. A si chci jen podívat ještě. Desítka. Právě se přijít. 20, to bude letišťátko, ty vole, nějakou ostrůvku tady. To vidíme, ještě. Už to vidíme. 95 a výška 1730 jestli. Takže 95 stupňů. A pojďte mi 30 vejšky dráhy. Tak. To by bylo, to by bylo. Asi nic jiného nepotřebuju, no. Zatím. Jo. Máme, jak jsou na tom lidi. No, už tam, už je to. Takže letíme YPDN. DN. Já myslím, že jsem na trojce, ale to nevím, jestli mi najde. Našlo. Tak. A letíme Y G T. Hop. Pro 1982. Runway jsme říkali, no počkej, počkej, ještě vlastně nevíme. Ještě nevíme. Darwin clearance delivery car Las 8273 8IFR to Yankee Golf Tango Echo, ready to copy. Car Las 8273 8IFR to Yankee Golf Tango Echo Airport as filed. Take off runway to Niner Climb and maintain 14,000 feet. Departure frequency is 134.1 squawk 7644. Car Las 8273 8 cleared to Yankee Golf Tango Echo Airport as filed. Take off runway 29 or climb and maintain 14,000 feet. Pozice. Departure on 134.1 squawk 7644. Car Las 8273 8 readback is correct. Contact ground on 121.8 when ready to taxi. Good day. Good day. A lot. Počasí je 181 na 15. 181 lomeno 15. Limit. Já nevím, co tam mám psát. Možná se teďka vykašlu na to limit. Uvidíme. Takhle, jde proč. 29, ruska. Asi 6, tady nikdo není. OK. Desítka. Uvidíme. Ale. Tady máme vychylku, mezerku a to všechno. Spojíme. Super. Take off. Klapky 5. Boom, boom, boom. 14 000. Zavřeme.
143. Tak jo, nealžený. 143. Brzdy. Tady máme 289. Je moc. 289. Taky moc. 289, tady dáme 14 tisíc. Tak. Naf. Bum. Výklapce dobrá. Ještě potřebujeme terén, terén. Zatím budeme zavřít, to nebudeme potřebovat. Ještě se, jsem se chtěl podívat. Já to srovnám takhle. Až po částku. Tisíc devět souhlas. No. Děkuji. Šup. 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 Tak dáme. No a ještě dáme. No tak. Už jdu keci. Tady jako není import, jako import. To mi keci, jo. Zase devítka, jo. To je tady. Takže pojedeme asi tudyma. A nebo přejedeme sem a pojedeme takhle až takhle, no. Dobře, nebo pojedeme tudyma takhle. Pojedeme, přejedeme tu drahu a pojedeme pak takhle. Yes? Jste si mi rozuměli? Chápete? Tak. Dáme, no. Dobře. Appendix už tam stojí. Jo. Ještě se chtěl diskurdíček, zapnoutíček. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Tak co? Pane Oužlíku, tebe, to už nás nečekáte. On letí cez snou? Já nevím. Měl letnout tu před hodinou, tebe. No jo, no, vlastně, vidím, no, mác. 170 vojtíčků. Je to tak, no. Hm?
Tak jaký byl víkend? Dobrý. Jo? Normál, klasika, no, nic moc. Nic moc zajímavého. No jo. A co ještě raz, s Vašičkem? Vystřílili jste to tam trošku? Nehráli jsme vůbec nic, ale. Kecáš? Hm? Co jste dělali? Keceli, jo? Keceli jenom, no. Hm? Když jsme zjistili jeho pneumatiky a u toho jsme skončili vlastně. Jo. Já jsem právě jako, když jsem nešel vypínal stream, tak jsem vám napsal právě, co děláte. Hm? Pak já nevím, kolem 10. jsem se pak podíval na Discorda, říkám, a už jsou, tak jsou vašíčka schovaný přede mnou. Jak to myslíš, schovaný před tebou? To bylo jako ironický, víš? Je takhle. Ironický řečeno. Takže tak. Ale co, včera jsem docela brzo vytuhl, tyjo. Ty jo, já ne, já jsem usnul někdy v půl třetí až. Do kolika jste kecali, ale? Do půl druhý. No. Ta už jsem si to dám dopočtát, já jsem možná usnul už v 11 hodin, nevím, co to je. Tak jak chceš na tom, pape? No tyve, ty už startuju. Už startuješ? Mhm. Aha, tak počkej, tak já musím zase trošku koprout. Do vrtulky. Tak to je na mě... Menu. A... Já vyčlečím dveře. Poset. Zapnout. Takže, pumpy. Pasažeros. A tak. Darwin ground to Carlos 82738 with Mike ready to taxi IFR. Odkud letíš, ale tím 10 29. Já taky 29. Taky 29, kamaráde. Via taxiway Bravo 2 cross runway 29er Bravo 1 Alpha 4 Alpha 5 Alpha 6 Carlos 82738. Ježiš, já jsem tam měl takový. Mám to ještě na statu.
sakra, musím počkat, že se zkusá. Prdele. Načkat ještě dole 109 na 70. Myslím, že už se to nahodí teďka. Takže tak. Ty, já jsem ty reklamy zapomněl vypnout, já už jsem tam rozhodl, že zase vypnu ty reklamy, ty jo. Měl začínat srát, přijde, že tam každou chvíli, ty jo. I když jsem se koukal prostě, jak to tam je rozložený, ty jo, já nevím prostě. Tak. Hop. Tak já letím z jedenáctky teda nakonec. Pak jo, větička. Tak asi bys měl, já nevím, já se vracím vlastně. Ty poletíš dřív. Chcem čekat, já zase musím přeházet, kurva. Prosím. Jednácka, rusak, šest ruska. Šest ruska. Ruska šest, vložit. A já, co mi tady svítí. Jo, tady mám. Tak. Když tady udělám nějakou opravu, nebo co zmizí. Tak.
A docela se měl obavit, ty vole, říkám, ty vole, nějak to tam nedává, ty vole, kusčata. Já jsem chtěl jít v sobotu a jak jsem se na to nedostal. Potom. Pohoda, pohoda. Pohoda, klídek, tabáček. To kašle nemůžu zbavit, tě, jo. Kychle. Tam budu a konce, už tam budu. Jsem se na věži, už jsem tady. Darwin Ground Carlos 82738 would like to cancel IFR. Jsem na měl mačka tohle dala věru. 82738 at runway 29 are ready for departure touch and go. Carlos 82738 altimeter 29.83 when calm, left touch and go approved. Cleared for takeoff runway 29. Cleared for takeoff runway 29 Carlos 82738. Tak, jo, tále, tady letíme rovnou. Jdu na dráhu. Přidám kredíky a...
Back angle. Back angle. Here's me. Oh, here's me. Oh. Great condition. Great condition. Going to 134.1 Carlos 82738. Darwin departure Carlos 82738 is missed approach at Yankee Golf Tango Echo. Darwin departure Carlos 82738 is missed approach at Yankee Golf Tango Echo.5000 ještě. To mě už zlítá pomalinku. Zimně. Před náma.
teda tady. 40 minut ještě. Přestání. Mirom? No. To je 300 mil, ne? To jde. Program. 331 mil, to mám do cíle. Máme zmenšovat se ten čas. Čím víc poletíme. A už jsme měli dneska reálnej tyhle 4 hodiny 30 minut, myslím. Ještě jednou? Že jsem měl reálnej čas 4 hodiny 30 minut, myslím, teďko je kolik? Teďko je 5.07 ráno. Hmm. Podle mě by to mělo vykouknout. Na chvilku jo, to určitě. To by mohlo vykouknout to sluníčko. Ale mám zaplutej už tady reálný čas, takže... Já ti, no. Taky zapnej. Jako nevypadá to moc, tyhle, jako cíně. Buď to to má jako zprasně. Mělo by. Tak předtím jsme teď přestávali skoro za svítání, že jo, přestávali. A to jsme letěli, myslím, že kratší let, ne? Ne, další. Další, ty vole. Další. Tak ty vole, tvůj plán, ukaž. To je vlastně o 100 mil míno. No a když se koukneš na volantu, tak už je to v půlce Austrálie, to sluníčko. Podívám se. Ale nevím, jestli nám to, jestli nám to stihne, to když přestane. Vyštávám tohleto, pochcaný. To jsem zase zapřítil zmáčku, tyhle, furt mám tady to. Městil se, může. Možná je přistává ještě za tmy, ty kámo. Já si myslím, že ne, ty, jak to sluníčko musí rychleji než my. Má to, podle mě to má stejnou trasu, stejnou zánost to sluníčko od toho cíle jako my. Myslím, že to slunce je jako rychlejší, no uvidíme, no. Jako už by to mohlo vykukovat, teoreticky. Jako už tam vidím trošku dál, jako už tam je celé tam červený, no, tam jako... Ale hrozně, to jako malinko ještě, furt je to malinko. No, ale tady jako, jak už se taky červená se, ne? Uvidíme, no. Je jedno. Ale jako zase, když budeme čím dál tím blíž, tak vždycky jakoby u té Austrálie, tak bychom už mohli být za chvilku na světle, jako za chvilku. Asi jo, tak jako teď jako uděláme dva lety, si myslím, a bude světlo už. Já doufám, ne? Už jistě.
Tyhle furt, tyhle, nějak mi nepíšou tyhle z toho. Z tý Alzy, tyhle. Už před minulý, no i týden jsem se objednával, tyhle. No a má to být zítra, myslím, že to mají do prodeje. Speciálně, už než se to dostane sem, tak no, 14. No to má přijít ten, jakoby ten, ten sráč, jo, jakoby ta hra, že jo, to, ale nevím, jestli ten joystick, kámo. Tady se nemám, tyhle, víte, já, mám se na telefonu, tyhle. Jsem se už o několikrát objednal tady. A pak jsem to vždycky zrušil. Tu... Má procesor. Na 9000. Vrátil Twitch můj. Se podívám na Google. Protože já jsem to kupoval na přes mobil. Ne O2 TV tohle, ne O2 TV. To já bych taky mohl. Termín doručení bude upřesněn, tedy, ale kdyby to upřesníte, vole? U buchvy. A už se to červená víc. Už se to červená víc. No, to bude dobrý. Tyba, já jsem neviděl, že umřel ten Čechmánek, tyba. Hovno, to ani nevím. No, taky, tyba. Ještě ten Karel, tyba, Švancimek, nebo co mám. To jsem slyšel, no. Tam bylo. Čechmánek, tak nějak to je. Centrum, aha. Pohodu. Uh-huh.
aspoň. Je to červená. Už je to červená. Tak. Mama. Joj, ti. Nepostavit. A šedu nahoru vůbec. Šedu nahoru. Tohle Neo se letí devetou, ty vole, pomalým letí lítkem, ne, ty jo. No taky, ty jo, zlítal, když já jsem byl nahoře už. Jo. Jo. Už to říká, abych klesl, tak ty jo. No, nemyslím si, že to bude. Jako to teoreticky, jak mi to ukazuje na volantě, že na 10 minut budeme prostě na místě, že jo? Mhm. A nevím, no, že tady se budu zbyt vyjde slunce. Myslím, že ne, no. No. A už je to blízko, už je to... Je to blízko.
No, my si uvidíme kupen. No, nevím. Jako už se to barví, ale těžko říct. Myslím, že to vykoukne. Prosím? Myslím, že to vykoukne. Ty to malinko přelítáváš, to já nebudu pomalu od těla nahoru. Ještě 8 mil, no, tak ještě to nějaká štreka je, no. Je možná. A tak tyhle, jak to, že ta volanta mi ukazuje takovýhle nesmysl, jakože... Třeba je to čas do klesání, já nevím. Normálně jsem tady v sobotu jsem letěl. No a včera jsem taky lítal, protože jsem trošku promazal ty, tak jsem nechtěně promazal nějaký, co jsem letěl, říkám piči. Takže mě ještě zbývá ta Belgie, jinak ten sever mám hotovej. Evropy. Takže když to dám teďka takhle, beru. To vypínám. Dělám aktivity. To mám modrý u Belgie.
čím si to bude dělat. A tak to platí z Prahy, že si to bude dělat. Ale jestli tady nějaký mám let poblíž, že to jsem nějak spojil. Mělo bych. Ty to tam máš, ty, nebo to není Belgie už asi, no? No, to není. Nějaký Lucemburg. To je nějaký Belgie. Já jsem tady trošku promazal nějaký ty lety. A jsem to tady ještě chtěl nějak spojit, třeba. Já mám tady ten rockstrubek, už tady mám, tyhle. Ostro, udělané. Jo. No. To mělo být asi tady ze těch... Těch v sebe asi všechno. Švédsko mám, to je ostrov. Švédsko. Švédsko, Finsko. Polsko. No nevím, jak to udělat, no. Pak, tyhle. Takže jako skončíme někde tady třeba, například, tyhle, jestli někde v Anglii. Či co? Jak v Anglii? No jako až poletíme z té Ameriky, nebo chceš ukončit jako Ameriku, že jako Ameriku, nebo ještě tady máme vlastně Brazílii jako jednohle, že jo, vlastně Argentina a teda, to je jasný. A tak to je přelet nějak jako, to jo, no. Těžko říct. No, to je ještě daleko. No víš co, nejlepší, že prostě my z Ameriky jsme dolů, že jo? No jasně, no, musíme přeletět celý takže kontinent. Pak, no, takže musíme asi předpokládat nějak, ty, že tady to bude těch států taky, tebe tady tomu, jo, tady máš vlastně Amazonku, že jo, Amazony, Venezuela, jo, tady máš několik těch států. Amazony je v Ázii, tam to není v Americe. Nebo co tady to? Tam je nejvíc států mezi tou jižní a tou severní Amerikou, tam je každý ten ostrov je stát. To je Brazílie, Argentina, Uruguay, Chile, Peru, Ekvádor, Kolumbia, Armana. Ale tady to ještě nás. Kuba. Jako máme to ještě před sebou, no. Jako já to mám tady 165 v zemí z 242, že jo. A dvě třetiny máme za sebou, no. Už se to barví. To vykoukne určitě. To už asi jo. To možná trošku vykoukne. Se nám to krásně barví, chat.
čekám na to sádí. Já nemůžu ani tebe dát, jim tebe si můžu jít výš, ty vole, teď mám jít 340, ne? Brisbane Center, Carlos 8273, 8 flight level 310. Carlos 8273, 8 Brisbane Center, continue to do map as planned. Carlos 8273, 8 climb and maintain flight level 3. Zero Carlos 82738. To už je 139 mil, no, na cíle. Tyve, už zase příští měsíc, tyve, no za měsíc a nějaký dny. Už nám jak vlastně bude za prý. Začne zimní období. A už se bude prodlužovat den. No. Někdy je kolem Vánoc, před Vánocema. Tak je tam nějaký ten, no ne rovnodennost, ale... Rovnodennost. To je, to je. Jak to je, ty jo? Škosa? Škosáš? Ano, ano. Budu. Ne, ale on, proč mi to stá ten můj? Vojta? Ano. Center Carlos 82738. Request flight level 200. Carlos 82738 descent and maintain flight level 300. Expect flight level 200. Descend and maintain.
maintain flight level 300. Expect flight level 200. Carlos 82738. No, nevím. Vypadá to už dobře. Proč myslíš? Nevím, furt to nechce vylíst. Jo, už tam svítí někde. Někde musí svítit. Jo, tam už bude blízat. Už to vidím na letadle, že si to... Rádi. Máme někde v tamitním místech, bude před náma. Ty vole, to je hrozný tak až už, ty vole. Já budu dělat ještě, možná budu dělat hoding, ty vole. Já je si to dělám. Divný. To je divný, bohle. No tady asi hezky, to jsem udělal. Či 28 mi dali, šmejdi. To je šmejdi. Prdele. Jo, už mi vylejzá. Už mi malinko vylejzá. Už tamhle takhle v mráčkách se vykupuje. Tamhle by mi kukuje za chvilku. Descend and maintain 2000 feet. Okay, no. Já musím nastavit na celou smyčku. Já jsem si nastavil. Kleze, no, pupen. Desítku.
Takže já si musím zjistit ty vole, ne 95. To nebude. Ale musím zjistit. Ty vole. Hello. Ještě dám tady takhle, zkusím to, co smyčka, a dám to z Gradle. Okay. Já chcel tím takhle lesem, chci takhle. A je to 275. A jo, už tam je správně. Jak zbrzdil to klesání. Kapa to? Ne, no. Přestalo mi to klesat. Jo, taky klesá, nebo jde nahoru? Ne, klesá, klesá. A jo, ale už to slunce je vidět, chat. A je to reálný čas, kucí, ty ve. A jsme v Austrálii, takže ty ve. Je to rájera. To já jsem nevypustil asi ty lidi, ty vole. Jsem rozej odsaz, ty vole.
Rohy. Myslím se, že je půl desátý našeho času a Austrálie svítá. To je krásné. Bych se mohl ještě než tady zklesáme. V rychlosti se podívat, kolik mi se jdou F1čky. Jestli už to nejme, až se je. Závod 7 hodin ráno. 7 hodin ráno. Las Vegas. Milion euro. Zahrazítko od jeho zaplatí více než milion euro. To je strašné. Lando Norris slaví 24 let. Kolem 12 stupňů jenom, jo. Ty jo, vlastně jak já si, jo. 12 stupňů jenom. Je. A to bylo 2018. Víte se 2018. To. Tak já myslím, to je teďka současnost. To ještě bylo v Kataluně, to si pamatuju, velmi bavilo se, ale Kataluna a Barcelona, to si pamatuju. Kdy vlastně v testech ty ve sněžilo. Jo, to byly časy. A to jsem chtěl. No ano, to si pamatuju. Ale mraky. Mráčky! Dobra, ani tam počasí žádný. Ne jo. Och, co ani není. Já na tabletu ho nemám. Ne. No. No není, no. Máš pravdu. Jo, myška. No ale ukazu, píše mi tady to ne, ty ve. 170 na 3, fouká vítr. Tady nevím, 25 stupňů. Vejška nebo prostě tak Včko 1009. Mm-hmm. Letíme tam, jo? No? Yeah.
Pizza Papuche. Beep. Beep, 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 beep. Kárek musí jít je veselý, co? Krása. Že jo. Tak je to tak krása. Ty jsi letěl z druhé strany, ne? Tou kratší cestou, no. A to bylo šílené. A tři. Asi. Jara, jara. No a vyřešili jste něco s těma pneumatika vůbec, ty jo? Jo, jo, jo. A, tak, jo. Nejde by mělo být letiště, ne? Nejde by mělo... A už má přezu to aspoň taky. Já už dávno. A už dávno. No, už tomu dávno. No, dávno tři neděle, tak no. Fakt? Mhm. Já jsem přezu minulý týden a ještě mě čeká, musím už přezu mámu. Pěti, ty vole, nevím, jestli to stihl zkusil, asi jo, ne, ty vole. To jo.
sorry, mi daleko ti, ale... Na tom... Desání. Já si srazíme, ne, ty jo. Určitě, no, já letím pomalu už. Má 220. Ale mě se furt jdeme ve 4000. Velký. Já bych šel dvou. Já bych rád, ale rychlejc to nejde. Rychlejc to nejde. Já vidím, to bude průser zase, ty vole. No. Už mi to řve, ty vole, už to řve, vole. Fakt? Tak já jsem dělal pauzu. Ne. Jo? Ser se na pauzu, vole. No ale já to asi jistím. No již jo, ne. Nevadí, vole! No. Frýra, co? To je bezpečnost tohle. Já dobrý, byl jsi rychlejší. Žádný trafik nevidím, chlapci. Klid. Na rukavici, no. Je to dráha vysoko, bude se jedno stop. Já vím, čáku. Jsou tady stromy. 1000. Listnatý. Nemluv na mě, teďka. Nechtěj ještě ode mě, abych ti odpovídal, ty vole. Jsme mimo, ty vole, tu dráhu. Ale co to dám? Když mi do toho furt tady kecá, tak mačkám, ty vole. Too low flaps.
ten přirek mám prostě vysoko hrozně. Nevím proč. Ty kečo. Váka. Zplatil lidem nový zuby, vole. Když to je ukecená, ty vole. Já vím. Nechali bejt. Točíš? Říkám, ne, ty zůstane tam, vole. A jo, ale ať zatočí aspoň. Tak to vidím, ne? Ukáž, kolik mám toho přestání, ty vole. 327, ty vole. Mně je prostě, mně se na ten předek, ty vole. Prdel dobrý, ale ten předek, vždycky, ty vole, padám takhle, ty vole. A pak, pum. Ty vole. Mrdeká. Tady opět přistál jsem, ty vole. Uj. To je magor. Jo! Ty blázne! Já jdu pryč. Dobrý, že se letěl. Jen tady posekal trávu, no. Jo. Ach jo. A ona lítá podle rádia vlastně, no, nebo podle věži, jo, jo. Dobře dělá. Myslím, že jsem zrušil podvrsek. A je, tam bylo, tak... bylo místo dost ještě. No ne, jako jebá se rána, že to, to bylo se tý přestání. Tady jsem tam sral, ty vole. Já? No já ne, já jsem uhnul. Tak ty vole, já jsem se nehýbal radši. Já jsem se radši nehýbal, ty ve kému. To se dopadlo, kdybych to hýbal. Na parku, tady na prasáka a urekvit. Já to tu na parku. Tak to ani. Ty vole, ten kašel fakt mě sere už. Hm.
Jo, a pes se s tím taky nesrá, tady jde autobus, ty vole, s lidma, ty vole. Já ale žádný nemám, to je nějaký tvůj autobus. Ty vole. Co je musím, ty vole. Ne. Říká? To jo. Ty vole, ty jsi hnusnej. Až to taky nízký. Hm? Ten barulostek narazil taky ty vole do toho letadla při tom přistání. Tak. Teď můžu už vypnout tohle kamery do hlavy. Tady ten kamer můžu vypnout. Menu. Boom. Špalky. Bus předvím. Tak, všichni jméno. Upadněte. Tak, lidi vystupujou, krásný je to, nádhera. Tak, a já mám... Já mám... Co máš? Já to mám taky nějaký píčoviny. Stranit ano. Stranit ano. Já mám... Mám taky minus 356, ty vole. Kolik? 356. To je krásný. Já jsem to zvedal ten čumák až těsně před runway, no. Já jsem chvátal důlu. No a to je jako v pořádku, ne? Právě, nebo ne? No, tak jak jsem to udělal, já si myslím, že ne. Já už jsem byl nějakých 10 stop a teprve jsem za tu páku. Jo. No, já jsem měl moc velkou rychlost, možná. Jasně. To bude jedno z těch horších, no. Ale nemůže být každý den posvícení, jak se říká. No. Jsou tady nějaký stojanky vůbec, ty vole, no, na odlet. Co? To říkám Besině, tady zase se bojí, ty. No. Chcem za chvíli se s něčím zachrastíš. Už tady nejseš, jo, už si to vypilo. No, se chci podívat, jestli tu je odlet nějaký. Čekaj, my jsme letěli sem. Čit se pomalu načítá, ty vole. Už tady taky není. Jo, jsou tady... 4 stojánky, no. Taky vypnu. Aspoň. Vypnu tablet. Tak. Jenom pro informaci, jo. Je tam jedna cesta, kterou
nevohčijem ničím. No. Mezi těma dvouma ostrovama není žádný jiný ostrov. Jasně. Nedá se to udělat jinak, než letět 1200 mil. Tak se pojede 12. Ostrova na druhé, je to na 3,5 hodiny. Tak začnem někdy dív, 7:30. Ve své půlnoci tam byli, no. Dá se sítit, no. Ale úplně vezmeme to tedy nějakým tryskáčem, no. Tím, s tím stárem, nebo něco takového, no. Nebo jak to jmenuje. Vidíme, no, až se domluvíme. Ono jako podobný to bude z toho posledního ostrova na Havaji. Není to no, tak dlouhý, tady to je fakt nejdelší, nejdelší z nejdelších. A buď to jde udělat takhle, anebo to jde udělat tak, že poletíme 3x600 mil. 3x600 mil, jo. Kdybychom to fíkli na ten ostrov, co je blíž, ale jasně. S tím, že potom no zase na ten druhej to máme dál, že jo, protože to ten už bude mít označený. No jasně, jo. A to nás čeká někdy, já nevím, v únoru až. No, to je ne času. Tady popínám ty fičury. Jo, tam ještě, jo. Tak, lety. Ale já nechápu. Já prostě jako, já vím, prostě mám problém, já nevím, jestli to je fakt jenom to prdelí. Nebo jestli ten předek fakt mám hrozně vysoko. A já prostě, mně přijde, že prostě fakt jako dlouho, když dopadnu vlastně s tím předkem docela dost. Minus 327. No nic, chat. Mějte se tu krásně. Dneska to byl jako kratoučký streameček. Možná zítra uvidíme, ale taky 50-50, že bychom zítra dali třeba Eurotrucky nebo ATSka. Uvidím ještě. Nio, čau. Tak no. Se mějte krásně a dobrou noc.